Takže nazdar lidi, já jsem u dalšího dílu z našeho Metinu 2 a jsem tady s kamarádem. Čau. Opět. Jak jste si teďka všimli, tak už jsme na orcích, jsme level 37, moc jsme nepostoupili. Já už 38 teda. Já 36. No ale každopádně máme vylepšené věci, což je důležitý. Mám už další na M. Takže... Aha. Na kolikátko ti padla aura? Na 17? Aha. Je na 18 máš. Kolik máš HP? Nevím teď si mi doplnil, takže to nevidím. Jo, ale počkej vlastně. 10 a něco. Já 8,8. Já 10,3. Ty vůbec jak jsi mě... Jo, dobrý. Jsme zdržovali asi už sem ještě naběhnout. Ne, teď nedávej plášť, jo, až jich tady spawne hodně. Než za chvíli pospawnujou. Počkajte hoší. Já cípnu. Tak Jsi lama. Naháním celou grupu. No už mám na 16 smršť. Ty ale hodně rychle to XP, že? jo, že. 17 smršť a není M jako vždycky. Kompadli ty, hej vem ty, nebo asi je vezmu radši, abys mě nepočořil ještě. Jak svaný čekal, až to vyprště? Archant jeden. Já už mám na max vitalitu 125. Jaký no? Na co mi bude luk? A zase nemám smršť na M, už mám na 18, je to mi poslední. Taky prokletí fakt. Když hraju vždycky s kámošem, tak nikdy jsem byl. To je tím, že natáčíš se mnou asi. No právě no, všechno počoříš. Jsi velká čorka. Tak. Já chvíli počkej zase. Mám 9200 HP. Já pořád 10, já mám 11 000 už. Já mám trošku vylepšený věci, zbytek mám tady už udělaný. Ještě nedávej plášť. Hele, už mám toho sekeru, super. Jo, já už můžu mít taky Barbara. A co dáme za chvíli. Až doklíme tady tuhle grupu. Okay, já si dám jenom to. Juhu, podle Dáš mě. to beze mě? Jo. No, já to dám bez toho v klidu. Tak, už mám i toho. Super. Draka. Mě jako vždycky zase nepadla aura, zase mi padla na 20, že? A i boty, takže luxus. A i štít. Výborně. Takže já jsem teďka vylepšený na max. Mám 12 500 HP, luxus. Já jsem 41, takže ještě nemůžu mít draka. Já jsem 43 už. A už dáme Barbara. Meč vyhodíme, co potřebujeme. Už vypadáme jak dřív. Teda aspoň ty no. Ještě já potřebuji jeden level no. Ještě nedávej plášť jo. Až se úplně naspavnou tady. No pokyl ty co jdou za tebou no. Ještě ne. Oni si již si spavnou hodně víc, pak je to blbý plýtváš. Ještě ne. Ještě ne. Ještě na E. Tak jo. Tak. Tam je ten Metin, jdem už na něj? Až já budu mít draka, tak budeme, jo? Jo. Už mám auru M. Teď si budu dávat, co si dáváš jako třetí? Já smršť. Já si dám... Si budu dávat trojcestnej. Já jsem si dával zuření, víš, na M. Já vím, no. Tak jo, jdem.
Jdem na ten metin, pojď. Už vypadáme jako vždycky, jako dřív. Tady je. Já mám všechno od 54, takže. Počkej, já si to vylepším, ať jsem silnější. Hej, pak musím skočit do města, jo? Hodit si auru na P. Můžem? Ten shooter. Jo. Snad to dáme. Jo, to dáme ve dvou, jo. Když to platí debilní banditi. Fakt štvou. Jsem tam to pro chvíli. Hej, tyjo, se dohodáváme ten meeting, kámo. Kolik mu ubíráš? Já? Kolik ty? 600. Já jsem 740, ale tak já mám auru na P, no. Já nemám vůbec ještě auru, teď mu ubírám. Já teď si mu ubral na teď kritik. mu ubírám už bez problému na 600. Já teď, ale já mám auru na P, ještě možná. Já když dám kritik, tak mu uberu 1,5 litru a normálně mu ubírám 700 jsem mu ubíral. To perlový. Tam. Tak. Budeme už expit tady, ne? Já si tady hodím tohle. Zůřko. Já je zatím na ženu. Dívám se, jestli tady není metin. No, obejď to, no. Ale ne, já většinou moc nevíš. Kam jsi jel? Počkej, já nevím, na co je tohle zakletí, takže to bude... Jo! Hej, kámo! Jo! Mně padl další kámen a už mám v té magnetické čepeli. Už mám na kritik 3 a na omdlení. Jo, hej, kámo. Je to tam? Ty vole, jo. Pojď sem. Kde seš, hej? Já tady expím. Já jsem šel doprava. Jo. Už jedu. Hej, jel jsi na druhou stranu. To je jedno, já to objedu. Ještě pořád nevidím, no. Zabiješ ty černý orky? Jo, už tě vidím, už tě vidím, no. Dokryl tu vrbu blbou. Nebo co to je? Nepůjdem rovnou už do toho, do chrámu? Ne. Jdem tam Jo, ale jo, do chrámu! Jasně, tam jsou vylepšení. Pojď sem, dělej. Čum? Hej, dobře se mi to povedlo, to je hrozná náhoda, že se mi povedly 2 šutry, hej. Jo, luxus. Tem. Tenhle díl zase bude trošku kratší. Jak tam ten asi, přibližně. Já nevím, jestli se neporpíš. Jak daleko může mít? Co jsou Jsi sportu do chrámu? Aha. Jo, já už taky, jo. To je chulák byl. Co říkáš? Jak daleko můžeme jít? Moc daleko asi ne tady, že? Právě, že mrdí daleko, kámo. Se koukni na mapu. To vede až k věži tohle. Do věže se podíváme až v dalším dílu. No, tak od té 50 něco, no. Nevíš, jak dlouho už natáčíme? Nevím. Já se podívám, kolik je. Dokylíme poslední skupinku a já to offnu, protože už musím to, víš, to vypnout. Co? To vypnout. Jo. Pak dáme už hned další? Uvidíme. Já bych dal, věci máme lepší. Však jo. My se s váma pro tento díl louče, pokud se vám líbil, nezapomeňte dát like, popříklad odběr a čus. Čau.